Stojíme na místě Ostravské výstavy. Ty jsi autor návrhu a ty jsi to taky tady do toho prostoru nějak usadil. Tak jak to tady bude stát, jak to bude vypadat? Tak doufám, že to bude vypadat dobře. Dneska teda začínáme, všechno se ukáže, až se začnou vytahovat první desky, takže to trošku chvilka napětí. Ale tady to místo, asi co se týče nějakého technického usazení, tak spíš samo jako napovídalo, jak to orientačně prostě uspůsobit. S tím, že i když je mi líto, že trošku jako tady v konfrontaci s tím kostelem krásným, nicméně pro nás je mnohem důležitější ta publicita a otevření toho prostoru skrz jako největší tok lidí, aby prostě jsme přitáhli co nejvíce návštěvníků. Takže ta naše hmota vlastně bude svým východem a vchodem a tím vnitřním nádvořím vlastně otočena spíš směrem k těm tramvajím a bude to pozývat lidí jak těma aktivitama, které se tam budou dít, tak i velkým bannerem, který tam bude. Nicméně aby to vlastně jsme neupozadnili tomu kostelu a lidem, kteří to vidí z téhle strany, tak máme výhodu, že vlastně ta naše instalace sice z jedné strany funguje komunikačně, co se týče lidí, ale z druhé strany hlavně přes noc bude celá, vlastně všechny stěny mají, každý pokojík má to okno, které v noci bude svítit, takže to vlastně bude obou straně nějakým způsobem.